je členem občanského sdružení Zelené rostliny. Já bych se vrátil se k Alborku a uvedl bych věci na pravou míru nebo informoval o té žalobě, kterou nepodalo jenom naše občanské sdružení, ale i místní obyvatel. A protože s těmi místními obyvateli na rozdíl od vás komunikujeme, tak víme, že většina z nich si tu zástavbu tam nepřeje a je pevně proti tomu. Ten soud nám dal v obou případech za pravdu a díky tomu, že teda vlastně vyslovil důvodné pochybnosti o negativních vlivech toho záměru životního prostředí, tak vlastně pozastavil tu stavbu, nebo pozastavil platnost stavebního povolení a územního rozhodnutí. To je jedna věc. A druhá věc je, že když v minulosti jeden rozsudek padl, který vlastně zrušil odvolací řízení na územní rozhodnutí, kdy ten soud konstatoval, že nebyly dostatečně vyhodnoceny právě ty negativní vlivy záměru na životní prostředí. To, že se tím magistrát nezabýval a to územní rozhodnutí znovu neotevřel, to je bohužel kapitola sám pro sebe. Vy jste se na začátku ptali, abychom vám poradili, co děláte špatně jako developeři. Tak v případu bytového parku Rostily si myslím, že klíčové věci bylo, že jste nekomunikovali s veřejností, že začínáte komunikovat ohledně parku, ohledně snížení pater, ohledně doplnění občanské vybavenosti až teď, když vlastně je stavba pozastavená. A další věc je, že jste přišli do toho území naprosto brutálním způsobem, se tam začali plošně kácet, aniž byste měli jakékoliv územní rozhodnutí nebo stavební povolení, který by opravňovalo vlastně to kácení. Takže tak za mě. Já když tak odpovím, vezmu to od počátku těch vašich připomínek, co se týká soudů. Není úplně pravdou to, co říkáte, soud neskladal odklady na žádné rozhodnutí, pouze vydal odkladný účinek. To znamená, že soud se nezabývá v té věci, pouze vydal odkladný účinek, aby měl ještě o tom, o čem rozhodovat. Takže teprve